politického speciálu. Náš nejnovější reportér se ptal politiků na jejich lásky. Nyní na něj přepojíme. Dobrý den, já jsem Miloslav Šimek. Jsem nejnovější kolega Zuzany Kubílkové v pořadu Z politiky stále netančíme a ne politické hračky. Nyní jsem v poslanecké sněmovně kvůli Valentínu o tom, jak si předávali dárky. Dárky si opravdu předávali, ale pouze a opravdu pouze v přítomnosti pyrotechnika. A právě tady máme prvního pana poslance Topolánka, dříve premiéra, a nyní se ho chci zeptat, jaký má váš protivník Paroulových dárek? No, ten by dal jeden ruční granát. Otevřený nebo zavřený? Otevřený. Jo, tak radši vypadněte, nebo v tom průser a budu mít rozvázanou kavicí. Pardon, teď mi trošku nebylo rozumět, protože jsem úplný kreten a měl jsem malárii, proto jsem taky nemohl být na první díl. Děkuji, tady Miloslav Šimek. Připojuji na Zuzanu. Bohužel Zuzana tu dnes není, také dostala jeden z těch výbušných dárků, proto ji zaskakuji. Mimochodem, pokud ji chcete navštívit v nemocnici, je to na Bulovce pokoj číslo 38, jednotka intenzivní péče. Tak děkujeme za reportáž, opravdu se povedla a doufáme, že nikdo z nás nedostane. Bohužel další případ. A doufáme, že nikdo nedostane z dalších z těchto výbušných dárků. Nashledanou. Tato reportáž byla natáčena v psychiatrické léčebně v Bohnicích. Pane Paroubku, co to chcete?